Takže čau lidi, tady Kuba, vítejte u dnešního videa, který se zřejmě nečekali. Tohle video je o tom, že jsem se rozhodl odpojit se z Foncrew a teď vám dneska řeknu o tom, proč jsem se tak rozhodl. Fortnite, který jsme hráli nějaký rok a něco, byl to super období to bylo, když jsme to hráli s klukama každý den. Bylo to zábavný a to točení bylo fakt super. Rozhodl jsem se po roce odejít z Foncrew. Je to kvůli tomu, že Fortnite už mě nebavil, protože už ty updaty, prostě už nemám moc času to hrát a nebyla tam skoro žádná budoucnost mýho kanálu a taky nějaký mojí identity a posun střihu. Kanál bude můj furt, akorát u něj změním název a kluci už se od něj zřejmě odpojí. O kanál jsem se totiž staral jenom já a chtěl bych vlastní, kde bych se dělal věci jenom já, mohl bych si tam vymýšlet videa a content. Na kanále budou všechny videa, streamy, které jsme kdy natočili. Fortnite budu hrát, ale nebudu to hrát tak často jako teď. Někdy si Fortnite zahraju, třeba novou sezónu, nějaký live event bude super. Takže to neznamená, že Fortnite už v životě nezapnu, to ne, ale spíš už ten Fortnite, dá se říct, pomalu bude čím dál mým contentem. Což znamená, že budem točit Roblox, Minecraft, případně můžeme točit i s nějakou další hru, která se vám bude chtít. Rád si zahraju něco nového, co jsem nehrál, a Fortnite, který jsme hráli předtím teda rok a čtvrt, tak jeden z hlavních dalších důvodů bylo to, že Fortnite nevydával nějaký odběratele, YouTube moc nedoporučoval videa, což se s přechodem na streamování Robloxu nebo Minecraftu rapidně změnilo. Za pár dní streamování jsme dali dvojnásobek odběratelů, co za 2 měsíce, což bylo jako úplně obrovský boom. A chtěl bych vás poprosit o to, abyste mi pomohli vymyslet jméno. Mám nějaký nápady a chci, abyste hlasovali vy o jméno. Nechávám dole v komentářích nebo na komunitě hlasování a budete hlasovat o to jméno. Klidně můžete vymyslet i nějaký jiný, ale já vám dám nějaký, který bych chtěl mít já. Kdyby bylo fakt dobrý, tak ho vyberu. Takže já děkuju, že jste viděli toto video, dejte like, odběr a vidíme se u dalšího videa. Čau.